Dobrý večer, vážené dámy, dobrý večer, vážení pánové. Vítám vás u naší další přednášky, která je věnovaná v podstatě pokračování jako stejnému tématu, jako jsme měli v minulé přednášce. Je to historická malba a je to tvorba Vasilie Vyřiščagina velmi významná. Takže minulou přednášku jsme ukončili tady na tomhle obrázku. Vidíme tady Akademie výtvarných umění, v Petrohradě, její odchováncem byl Vyřiščagin. No pak se učil ještě připomenu trošku v Evropě. A my jsme se věnovali hlavně jednomu velkému dílu, a to je turkistanská série, takzvaná. Probrali jsme ji docela podrobně. Takže teď se jí nebudeme věnovat a pokračujeme v další sérii, v dalších jeho cestách po světě. Těch cest měl hodně, a byly velice plodné, vždycky. Každá měla nějakou takovou vlastní sérii nebo větší výstup. Takže my budeme tady na obraz hned. Začneme obrazem. Tady jsem uvedla i odkaz, kde jsem stahovala některé ty obrázky, protože většinu jich beru v nějakých dostupných e, portálech typu Wikipedie, kde kvůli právu máme možnost ty, ty obrázky použít. Tohle to je ze stránky Statní Třiťakovské galerie v Moskvě, takže jsou tam k dispozici taky, tak jsem si je tady použila s odkazem na ten zdroj. E, vidíme tady obraz, který má název Mausoleum Taj Mahal v Agře v Indii to název obrazu středně velkýho. A tento obraz byl vytvořen v letech eh, 1874 až 1876. Takže nachází se, jak jsem řekla, ve statní Třetěkovské galerie, proto je tam umístěný na těch stránkách. No a vidíme tady krásnou takovou orientální stavbu velikou, bílou, úplně sněhově bílá barva, obklopenou krásnou krajinou, takovou tu ještě ranní jakoby oblouhou jemnou. E, vidíme tady vodní hladinu, ve který se odráže tady ta nádherná stavba. No a musím říct, že Everest a to už jsem taky říkala, byl člověk, který nejenom maloval, ale ještě i psal, takže on nám ponechal i takovýto svoje jakoby literární dědictví, ve kterém můžeme hledat co vyčest a můžeme spousta věcí jako mm, se dozvědět a pochopit a pochopit to v nějakém širším kontextu tady ty jeho výtvory takže on teda psal, co se týče tady té tý stavby a stavba, jak už jsem řekla, i plyné z názvu se nachází v Indii, takže že byl tam okouzlen hlavně barvu tady toho stavení, protože ona je tady sněhová bílá a ona skutečně ve dne vypadala jako sněhově bílá, to je mramorová stavba, takže ve dně úplně sněhově bílá, zasvětla. Pak ona v a takových tónech zapadajícího sluníčka večer. Měla růžové odstíny, takže měla zase jinou, taky nádhernou barvu. No a v noci, jak si ten mramor odrážel to, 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 světlo měsíce a ona se tvářila jako stříbrná, takže to byla skutečně nádherná podívaná. A tohle to jako Veriščak jako umělce o kouzlilo, tak on si to i poznamenal. Takže my, abychom se podívali na tu na tu velikost samotné stavby, tak se tady uvědomíme, že tady v takovém, jaksi popředí, před tady zdí, vidíme malinkaté postavičky. Lidi tady jsou takhle vpravo, třeba. A teď je to, tyhle, ty lidi tam jsou od toho, aby jsme si uvědomili měřítko tady toho stavení, jak je to obrovská budova. Takže kdybychom je tu neměli, tak bychom to tak nějak úplně neodhadli a tu její. Všku, šišku, to bychom tak plně dobře nepochopili. Jsou tady ty lidi, které na obrázku, na menším obrázku nejsou až tak dobře viditelné. Ale když jsme stáli v galerii před obrazem, tak jsme si toho tam povšimli. A samozřejmě ta jeho nádhera ještě tam vyznívá, a ta monumentalita vyznívá jako jasněji. Takže, co to je za dílo, proč Indie najednou, předtím byl Turkestán. Teď si všechno k tomu povíme a podíváme se ve skutečnosti na. tu stavbu, která existuje, existovala už tenkrát za Vyřičagina, existovala před ním, existovala, teda existuje dodnes a je to skutečný symbol Indie. Je to stavba, kterou, nebo památka, kterou navštíví zhruba 10 milionů návštěvníků ročně, takový nějaký střední výčet. No a je to, podívejte se, co se týče výšky, o výšce jsem vám už něco řekla v souvislosti s, tím, s těma postavičkama. Je to 73 metrů vysoká stavba. Tak aby jsme ji mohli zařadit do nějakého jakoby, rámce a představit si tu její velikost, tak možná někdo z vás byl v Paříži a viděl stavbu Notre -Dame. kdo to neviděl, tak určitě to viděl z obrázku. No a tyhle ty věže, tady ta vysoká část popřed, jako v popředí chrámu, tak tohle to věže, které měří 69 metrů. Jste si představili, takže je to výška v podstatě tady, v této dílky je vyška na dame abyste si představili. Takže co to je teda vůbec? To je takzvaný Taj Mahal, velmi významný chrám, monumentální chrám, mauzoleum, jak jsem řekla, a zároveň je to měšitem, abyste si představili, co to je. Nachází se v Agře, to je město, které eh, najdeme ve severní Indii. Takže tento chrám byl postaven v první polovině 17. století. Já tady nebudu podrobně se k tomu chrámu jako nějakým způsobem vyjedrovat, ale jenom tak pár informací, když už ho vidíme na obrázku, já bych uvedla. Stavitelem tohoto chrámu byl indický mogul Shah Jahan. No a tuto stavbu on vybudoval, nebo nechal vybudovat na památku své oblíbené zesnulé ženy Mumtaz Mahal. A tady ta manželka zemřela během porodu, to byl v pořádě už kolikatý porod, tak o 14. čtrnácté myslím, takže zemřela. On byl velmi nešťastný z toho, takže na počest její krásy a na její památku vybudoval tady tu eh, mohutnou stavbu. Takže obrovský počet lidí to stavil, takže byla velká jako stavební aktivita. No. A co se týče tady Obrazku vlevo, tak to je ta zesnulá manželka, kterou minoval, miloval. A tady vpravo vidíme tady samotnou budovu, chram, chramovou, obkloupenou takovýma těma minarety, klasická ukázka muslimské architektury. No a vidíme tady takovou zvláštnost, podívejte se, tyhle ty minarety se trošičku odklání od té hlavní budovy na strany, jakoby od ní, směrem od ní. Tohle to skutečně bylo takhle jako zamyšleno, protože tohle to je oblast, kde taky jsou možné zemětřesení a tímto zemětřesením by chrám mohl být, mohl být poškozený. A poškozený tak, že třeba jeden z těch minaretů mohl upadnout na ten samotný chrám. Tak aby stavitele eliminovali tady tyhle ty rizika, tak oni v podstatě vymysleli tuto věc a malinko ty minarety odklonili na všechny strany. To je takový zajímavý stavební detail, když už jsme tady u architektury na kterým jsem vám chtěla poukázat. Tak, my s vámi půjdeme teď dál a řekneme si tady pár slov k cestě obecně do Indie, proč teda, a co tam Verišák dělal, a co bylo jeho výsledkem. Takže Indie, jak už plíne i z datací toho díla, umělec navštívil v letech 1874 až 1876. Navštívil Indii spolu s manželkou svojí, on teda byl ženatý dvakrát, takže to byla první manželka, Marie Dratěvna se jmenovala. A ona vedla během tady jejich cestování takový deníček, který pak i připravovala jako publikaci. Takže tam zapisovala ty svoje postřehy a vzpomínky potom později, takže díky tomu víme o tady té cestě i více informace, už nejenom ze strany pouze umělce. Takže ona tam popisovala, popisovala například jako i to velké nebezpečí, které umělec tam neustále zažíval. On byl takový velký dobrodruh, už jsme to viděli v předchozí přednášce, takže on tam jako zažíval nebezpečí třeba od divoké zvěři, když mohla přepadnout nebo přepadnout přepadla tady tohohle cestovatele. Pak les tam po, horám, po horách a na horách samozřejmě prostě musel taky přetrpět nějakým způsobem zvládnout velký mráz občas. Pak teda musel přeplout nějaký ty řeky, byly velmi nebezpečné. Potom tam chytnul nějaký velmi taky agresivní druh malérie, kterou nějakým způsobem musel zvládnout. Neměl tam vůbec žádný čas na odpočinek, protože ta jeho aktivita byla No, taková velmi, uh, velmi silná. Takže neměl čas na odpočinek a trpěl jako i zdravotně. Uh, on se stěžoval často na bolest hlavy, například, takže to ona tam taky popisuje. Takže ve spoustě takových relaxačních, pohodových věcí sám sobě vstříc nevycházel a tvořil nicméně. Takže všechny ty, ty věci zažíval proto, aby se dostal tam, kam se dostat, jako je poměrně těžký, aby si tam něco zažil, aby to nějakým způsobem potom víc jakoby, představil, víc důvěrně, víc realisticky. Tady vidíme obrázek takhle trošičku nakřívo, protože to je moje fotečka, je to hlava Indu, má název. Jsou to 70. leta, takže to je vytvořena během tady té cesty, o které teď mluvíme. Takže 70. leta 19. století a nachází se v Národní galerii v Praze. Praze, který ještě agent, těž v Praze dvakrát vystavoval a výstavy byly velmi úspěšné, takže z těch výstav tady i zůstaly některé obrazy. Takže se pak ještě podíváme na další obraz ze sbírek Galerie výtvarného umění v Ostravě. Takže velmi pěkný obraz, podívejte se, a znázornuje nám takový jako určitý typ člověka v oblečení, velmi precizně se věnuje každému detailu tady toho kostýmu a zevnějšku zobrazeného. Tak. Další obrázek. Tady, oh, par, proměňte, tady, tady ten další, nějak město tady zaseklo. Takže vidíme tady vedle sebe dvě přípravné věci. On, věřičák, tvořil jak velké věci. Takže když je tvořil, vycházel z malých přípravných věcí a na výstavách vždycky představoval i ty větší obrazy, i potom ty přípravné studie, skice a i kresby často. Takže tohle to je jeho styl a ty věci mají název fakíři. Je to zase 1874 až, teda 1874 až 1876 a obě, obě studie se nacházejí ve státní Triťakovské galerie v Moskvě. Takže vidíme tady velmi zase precizní a přesné zobrazení nějakých konkrétních lidí, jejich obleku, jejich předmětu, které oni, atributu jejich povolání a předmětu, které drží v, ruk v rukou. Takže tady bych chtěla podotknout na tom, obrázku, na obrázcích je krásně vidět to, co vlastně už jsme ale taky viděli i předtím, že jen se nezajímal tolik o nějakou psychologickou hloubku o zobrazení tady nějakých duševních, já nevím, utrap nebo stavu tady těch lidí, které vidí na svých cestách, ale zajímal se více tady o takovou tu realistickou folklornou stránku. O exotická stránka ho velice zajímala, protože to jsou jako jiné lidi, jiné barvy, jiné v oblečení, takže v evropském prostoru méně známé byla potom určitá poptávka, je to i součást, jak už jsem říkala, salonního umění, takže taková součást toho obecného zájmu o východ, o východní regiony, takže, takže tady, tady ta věc, tady na těchto obrázcích velmi dobře se vysvětluje jako jeho nezájem o psychologickou hloubku. To v podstatě, když se vrátíme k předchozímu obrázku, tak vidíme i tady. Zajímá ho ten člověk přesné zobrazení a nezajímá ho samotná ta, jako jeho duše nebo jeho stav. Podíváme se tady dál. Zase vidíme ten obraz, vidíme zase tady právo ještě další obraz, on je více obrazů tady v, tě, v této tyhle série. Dohromady pak nakonec měla 139 obrazů jako uměleckých děl větších, no, včetně skic. A takže my tady ještě musíme říct k indické série, že ona byla přerušená byla jako poměrně dva roky, on na tom pracoval. Nejdřív teda procestoval ten region, takže to tam projel, zažil, spousta připravných věcí vytvořil a pak, pak teda odjel od tamtuť, vrátil se do Paříže a začal tyhle ty svoje dojmy už v umělecké dílně zpracovávat do obrazu. No a tady právě něco ho přerušilo, za chvilku se dostaneme k tomu, co. Potom on se k ní vrátil, Vyriščagen, protože to byla jako velká myšlenka původně a on si ty myšlenky nerad nechával. Takže v roce 1880 nakonec potom dokončil. Trošku takhle jako koukneme dopředu, protože my sice se mu tady podrobně docela věnujeme, ale ne tak podrobně, aby jsme prošli úplně každou sérii nebo každé jeho dílo. To ne. A takže v roce 1880 serii dokončil. No a tady ta série byla teda, čítala 139 věcí, to jsem už vám řekla. E, ona byla prezentována jako každá jiná série, kterou on dokončil na výstavě. Byla to autorská samostatná výstava a konala se tenkrát v Petrohradě. Takže měla veliký úspěch. On ještě musím dodat, Verščagen tyhle ty svoje výstavy vždycky velmi vkusně a zajímavě podával tak, jak ji nepodávali jako ty ostatní umělce nebo většina těch umělců. Takže on často používal na výstavy i třeba takovéhle věci jako umělé osvětlení elektrické, které nebylo úplně běžně součástí výstav. No a různé další efekty. Výstavy doprovázel, jak už jsem říkala, katalogy a ty katalogy obsahovaly i část literární, kde si dotyčný mohl počíst a dozvědět se toho víc. Takže i tady ta výstava měla veliký úspěch, a byla ukončena jaksi aukcí. Takže na tyhle ty aukci 78 studií koupil Tritjakov, Pavel Tritjakov, za cenu 75 tisíc rublů, to jsem vám tady vyhledala. A musím říct, jsem snažila se najít nějaký takový ten údaj srovnávací, zase nějakou tu osu, aby jsme se mohli nějak zorientovat v těch částkách. Takže 29 rublů v roce 1899, on něco trošku později, činil plat dělníka například. Kdybyste si představili, byla to poměrně velká částka teda. takže proto tyhle ty věce, co jsem vám ukazovala, se nachází v té Tryťakovské galerii, protože pocházeli z té, z koupě tehdejší Pavla Tryťakova. Takže my půjdeme dál. A podíváme se na téma takzvané rusko-turecké války a na tu další série v tvorbě a v životě umělce, nebo balkánská série, ona ještě má přesnější název. Takže to je vlastně to, co přerušilo tvorbu Veriščagina, pozastavilo ji na chvíli. Rusko-turecká válka, ta začala v roce 1877, no a 1877 až 78, to jsou ty období, kdy ona se odehrávala, odehrávala se na Balkáně. Takže Malinko se tady tomu budeme také věnovat. A v 70. letech 19. století teda vzniká jako to výsledek tady zase toho období cesty, i dokonce i válčení Vyřičagy na jeho účasti v té válce, vzniklo kolem 30 uměleckých děl. Takže tady, co je pro nás důležité? Rusko-turecká válka a Viriš Čagin, když se o ní dozvěděl, tak se rozhodl o to se ty války zúčastnit. Ono se jedné je zúčastnil v tom Turkistanu, kde vlastně byl, dostal vyznamenání, to jsme si říkali. Takže i, i, sem on teda se rozhodl, že pojede, ale pojede tam jako by válčit a nejenom jako umělec, který bude někde sedět jako hodně daleko od té fronty a z popisu lidí nějakým způsobem něco kreslit a malovat. On měl konkrétní cíl, jakož to i předtím v období poznat tu pravdu války, to byly doslova jakoby jeho výrazy. Chtěl tu válku poznat, aby potom taky přesně zobrazil. A zobrazil ji jinak, než se zobrazovala v jeho době a i předtím. Takže když se přihlásil na frontu, dostal se, byl tam poslan no a byl okamžitě zraněn, nebo no, hned na začátku. Následovala léčba, taková poměrně dlouhá, složitá v Bukurešti. Poté se uzdravil a znovu se na tu frontu vrátil. Takže zúčastnil se potom takového toho třetího, to byl velmi neúspěšný útok na Plevnu Bulharsku. No a tady tento útok byl velmi tragický pro celou rodinu Verischagina, protože on sám byl zraněn zase, zraněn byl jeho bratr Aleksandr, no a byl dokonce zabít ještě, ještě, jeden jeho bratr a ten se jmenoval Sergej. Takže to eh, o jednoho bratra tady v té eh, v lety, v bojové operaci přišli. My tady vidíme obráz, který pochází tady od eh, umělce kolegy Verischagina, Nikolá Dmitřeva Orenburského, tady vidíme jakoby zobrazení tady bezprostředně toho toho děje, úplně se jmenuje ten obraz, a tady vpravo jsem vám umístila fotku Vyřišťagina, My jsme se uvědomili jako vlastně ještě jednou i tu jeho osobnost. Vidíte se, jakou krásnou má paletu v ruce, velkou, no a ty dlouhé štěce, protože a ty používal právě pro ty větší obrazy. Tak, a my teď půjdeme dál, a podíváme se na, vrátíme se a podíváme se na téma vaše bozuku. to jsme si trošku tohleto téma už otevřeli v souvislosti s tvorbou Konstantina Makovského, jak jsem říkala, že tohleto téma bylo jako součástí toho zájmu západního o východ, takže to je příznačné i pro umění salonní, za chvilku vám ukážu i obraz od Makovského, trošku si ho připomeneme. Podíváme se na další obraz od Vyryšťagina. Takže jenom si připomeneme, že Vaše bas, Bozuk to je vlastně mm, příslušník osmánské nepravidelné armády. V doslovném přikládu tohleto slovo znamená ten, který to má pomotané v hlavě. No a oni teda pocházeli z různých etnik, tady podívejte se, vidíme na obrázku od Žána Leona Žiroma, což byl učitel Veriščadina, třeba takového toho muže tmavší pleti. No a byli známí takoby ve společnosti tehdejší, jednak na jednu stranu pro svoji odvahu, ale na druhou stranu také pro svoje velmi surové rabování, a surové zacházení i ze zajatce například. Takže tento obraz tady vpravo, který jsem vám umístila, je taková krásná součást salonního umění, se nachází v Metropolitan Museum of Art. No a my se podíváme s vámi na obraz od Viry který se jmenuje Baši Ozuk, tady ho vidíme. No a tady vpravo jsem umístila obraz od Konstantina Makovského, který nese název bulharské mučednice nebo zvěrstva Baši Bozuku, kde tady umělec nám zobrazuje přímo tady tu surovou povahu těchto lidí. Tohle to jsou v tomto případě konkrétně Albánci a Bulharsko v roce 1877. Takže i obraz od Veriščagina nám znazorňuje tu pravdu války a vidíme tady v popředě právě tady toho člověka, toho Baši Bozuka. Takže co se týče uměleckého provedení, vidíte, tak ty všechny obrazy do sebe zapadají pěkně do jedné řady. No a my teď se chvilku budeme věnovat právě tomu, tomu boji, ve kterém který byl pro celou rodinu Věřiščagenech docela nešťastný. A vidíme tady obraz, který nese název Car Aleksandr II. u Plevná 30. srpna roku 1877, takže to je datum tady toho boje. Obraz byl vytvořen v letech 1878 až 17, 1879, nachází se v statné galerii. galerie. A takže co se týče toho útoku byl, jak už jsem říkala, neúspěšný. Proč byl neúspěšný? Protože byl vedený za špatného počasí a jak jste podávali, jak se říkalo, neschopným vyšším velením, takže kritizováno to velení. No a byly teda obrovské straty k tomu tématu, k se ještě dostaneme za chviličku, přesto, že ta samotná chrabrost vojska byla opravdu obětavá a velmi výrazná. Takže tady právě i byl zabit jeden bratr Věriščáky, na druhé zraněn nebo zraněný samotný Věriščák. Takže vidíme takový šířkový formát a i panoramatický výhled, to je taky věc, kterou Věriščák měl v oblíbě. My se teda podíváme na obraz, který skutečně ohromuje a který je založený na těch bezprostředních, bezprostředních dojmech Vyriščagina, které on popsal teda ještě i literárně, za chvilku vám to tady přečtu, a, protože jsem to tady připravila. A, a obraz se jmenuje Porážení Panechida. Panechida, to je taková bohoslužba za tyhle, ty lidi, které zemřeli, které zahynuli v této válce. Vidíme tady takovýto polé se spoustou mrtvol. Podívejte se, různě takhle vyčnívá váje ze zemi. Spousta mladých mužů. Vidíme tady kněze s kadidlem, který tady tuhle tu bohoslužbu vykonává. No a dílo vzniklo v roce 1878 až 1879 jako celá ta série a nachází se ve státní Třiťakovské galerie. A teď se podíváme na ten literární text a pak se vrátíme ještě k tomu obrazu, abychom ho a lépe prožili. Takže tady Viriš psal, že v trávě bylo vidět několik hlav našich vojáků, zřejmě uřezaných Turky. Povalovali se tam bez ladu a skladu když byla bohoslužba u konce, upozornili mě kněz a kostelník na četné hrbolky, z každého trčely hlavy a ruce. To jsme tam právě viděli. Bylo zřejmě, že těla byla na zaházená hlínou, jen aby se ukryly stopy. Když jsem druhého dne znovu přijel na to smutné místo, právě se chylil ke konci vykopávání těl, že je tam vykopávali, která pak byla snášena na jedno místo na ohromném prostranství, co jsme tam viděli, tady to široké, dlouhé, do pole. Leželi gardisté, druh vedle druhá, sami urostli krásní lidé. Bylo tam na 1500 mrtvol. Prostranství bylo až k obzoru vysláno mrtvolami. Takže tohle to je, vrátím se k obrazu, popis Vyřišťaginov a podívejte se na tady ten obraz, vnímáme ho s tím popisem, i úplně jinak. A najednou tady vidíme více těch podrobností a více toho tragizmu, té tragické situace. Jak už jsme si říkali, Richardin válku odsuzoval. On nemohl pochopit, jak je to, že když žijeme v té civilizované společnosti, tak ještě i v dnešní době válčíme. Tak tohle ty věci, tyhle ty svoje ovahy on často psal. A tahle ta válka zrovna byla vnímána společnosti po On teda byl spíš výjemkou, ale jinak společnost tu válku obecně vítala, protože to byla období i slovenofilského hnutí, kdy je taková ta jednota slovano a boj slováno za vlastní nezávislost. a byl součástí tady i těch válek taky. Takže my se s vámi podíváme na další obraz, který zase úplně nezvyklým způsobem podává tu válečnou nějakou situaci. Obraz má název Šipka Šejnovo, to je zase místo. A vidíme tady skačícího na koni z generála, jednoho z těch vítězných generálů, který mimochodem do doslova miloval přátelil se s ním, vždycky ho objímal, až skoro brečel před těma jeho obrazy, z radosti navštěvoval výstavy, takže byli to jako kamarádi. Takže skopil v počupku, to je součást toho názvu, tady se nachází. Tady vidíme tady vojáky, které hází do vzduchu a pokrývky hlavy, protože vítají tady toho skobilova, křičí u toho něco. No, ale to je všechno vzadu. Je to vzadu, aniž bychom se k tomu propracovali, aniž bychom si tam začali prohlížet, co se tam vlastně vzadu děje, tak přece vidíme nejdřív to, co je tady v popředí. A v popředí je zase řáda mrtvou, zabitých lidí. Lidi, které prostě zahynuli za tuto myšlenku slovanství, za tyto osvobození zemí, za tuto přeorganizaci a tady toho světa a tak dále. A proti tomu všemu v podstatě tady Vyřiščagin vystupuje. Takže Tady je takový zajímavý jeden detail, takový postřeh. Jak jsem vám říkala, že tu kestanskou sérii koupil Triciakov, takže tuhle tu sérii teda Triciakov nechtěl koupit původně a eh, protože on váhal, protože on měl na to k té válci jiný postoj. On měl takový vlastenecký a takový ten postoj ve kterém říkal, že je to příjemné v tuto chvíli právě teď patřit k ruskému lidu, protože on pocitoval hrdost za to, že pomáhají Slovanu vlastně v boji za vlastně nezávislost tady v tomto případě v Bulharsku. Takže on, on pocitoval tuto tu válku jako něco pozitivního, co přinese osvobození, přinese mír, přinese jiné uspořádání a svobodu nějakým národům, ale Vyřičák byl v podstatě proti té válce jako takové. Takže tady oni trošku se neschodovali v názorech a je to takové velmi důležité pro nás postřeh v souvislosti s tím tématem. Takže my se teď podíváme na další obraz tady z této série a ten obraz nese název Vítězové. Je to zase z roku 1878 1879 a obraz se na, nachází v Kijevském muzeu ruských umění v Kijevu. Takže a co je tady zobrazeno? Když se podíváme, vidíme tady různé postavy. Část těch postav je tady zabitých a část těch postav je tady živých. A podívejte se tady v pozadí, je krásně vidět, jak ty živé postavy v podstatě eh, v oblečení z těch postav jakoby zemřelých lidí. Stahuje v oblečení a dokonce nejenom stahuje, ale tady to oblečení i nasazují. Tady to vidíme, tady třeba je krásně vidět. Jo? Tyhle ty, co už to nasadili, jsou to vlastně Turci a jsou to i baši tady v tom, takže oni nasazují to v oblečení, převlíkají se a u toho se podívejte se smějí a baví se. Takže to je to taková maškaráda. A tento obraz vznik jako umělcová fantazie. Tohle to není a ten, to samotné téma nebo ten výjev, který by on tam někde spozoroval. V, na té válce nebo na té frontě. ne. Takže on si to jakoby domyslel, protože viděl ty lidi pohybující se v oblečení ruských vojáků, takže tady, tady nám znázorňuje právě tady tu tu ošklivou, takovou tragickou taky stránku té války. Takže vidíme, vidíme tady tohle. Tak, teď se podíváme zase na další obraz a to je veliké dílo. Jsem schválně uvedla i velikost tady, abyste se to uvědomili. Je to 182 Výška a 459 cm šířka, takže a víc než 4,5 m je to op, op, veliký. A obraz se nachází v Nikolajevském uměleckém muzeu Veriščagina. Za chvilku vám i ukážu samotné to muzeum v tom dalším obrázku. My jsme se podívali, představili si to. Je tohle. A, takže, a to je obraz, který nese název v turecké marnici z roku 1881, pozdější. Takže to je téma, které umělec zpracovává později ještě pořád. A je to obraz, kterému obecně v té době se říkalo, měl takovou jaksi přezdívku, 8 čtverečných metrů smrti. Takže tady vidíme interiér, takový docela tmavý interiér, velmi nehezký, neupravený, nějakého toho zařízení pro mrtvé, ale mezi tyhle ty mrtvé lidi je to márnice, tak se najdou i ty, kdo ještě nezemřel, kdo umírající, jo, a i nemocné. Takže tyhle ty všechny lidi to tam prostě složené a čekají buď na svůj smrt, nebo už je po smrti. A tento velmi smutný obraz právě umělec vytvořil. Takže když ho vytvořil, tak ho pak koupil velkokníže Michal Nikolajevič, to je představitel carské rodiny. No a po celou dobu se ten, se ten obraz nacházel v carské rodině, v jednom z jeho paláce. No a po roce 1917, když se odehrála ruská revoluce, takže sbírky byly znárodněné, carské sbírky a jiné i lidí byly znárodněné, takže on se dostal. Jiná. No a postupně potom se dostal do Nikolajevského uměleckého muzea Viriščagina. Muzeum bylo založeno v souvislosti s Viriščaginem a bylo Viriščaginovi věnováno. Má spoustu uměleckých děl Viriščagina. No a byl ten obraz teda, ale v tomhle období po roce 1917 nějakým způsobem dost devastován. A v roce 2001 se sehnali konečně peníze a obraz podstoupil takovou velmi rozsahlou a velmi kvalitní restaurace nebo restaurování, takže po, tyhle, po tomhle restaurování byl pak vystavován a v rámci restaurování vlastně došli k novým jaksi takovým jakoby, k novým způsobům zpracování tady těch jakoby strat a tady těch různých problémů, které z obraze se stávají. Takže to bylo takové jako restaurování, které v podstatě bylo na vědecké úrovni. My se teď podíváme na tady muzeum, takže Nikolajevské umělecké muzeum, je tam takhle vypadá. Nikolajevě je to k území Ukrajiny, takže bohužel se mi nepovedlo najít, co se tam děje momentálně teď. To jsou fotky prostě, které jsou dostupné, ale jinak. jinak. Takže ještě se na chvilku vrátíme. Podíváme se na tu. Letu. Hrůzů a strašnou záležitost. No a umělec, když to lidi obraz vystavoval, tak jak už jsem říkala, působili na lidi po různu a působili velice dramatickým způsobem. ale i celá řada lidí byla proti tomu, jak třeba neschodli se v názorech s Triciakovem, s carskou rodinou občas e, taky ty názory se neschodovaly, ale občas nějaký představitel carské rodiny e, procházel kolem obrazu Vyřiščagina, viděl to tam všechno, říkal, no přesně tak, ono to bylo přesně tak, to bylo přesně tak, takže reagoval, protože věděl, jak to bylo a viděl, že to je zobrazeno tak, jak to bylo. Takže i tyhle postřehy se nám taky dochovaly. Takže my se teď podíváme malinko do jeho osobního života, úplně taková nepatrná záležitost a potom půjdeme zase na další jeho poslední série, které se budeme věnovat jen tak nějak trošičku částečně, malinko, okrajevě, ale prohlídneme několik uměleckých děl. Takže vidíme tady krásný domeček, podívejte se, který byl postavený podle návrhu samotného umělce. Takže on ho navrhnul, ale nějaký architekt to tam pak zpracoval, dal tomu tvár po dobu, a domeček vzniknul, byl to krásný, vzdušný s ateliérem domeček, který se nacházel. On se nám nedochoval ke dnešnímu dní tak proto říkám minulém jakoby, čase v takovém jakoby, městečku koutku Moskvy, tenkrát jako v, na okrajině. Eh, která se nesla naziv Nové kotly, takže vidíme tady. No, takže, takže tady, tady umělec žil s tou svojí rodinou a to byla už teda ta druhá rodina, jeho druhá manželka, za chvilku vám ukážu její fotku, s tou se seznámil, byla klaviristkou, s tou se seznámil na jedné svých cest, on hodně cestoval po světě, navštěvil, jako třeba i Ajvazovský například, jo, tak jako oni obecně tenkrát všichni hodně cestovali umělci a on teda taky a navštívil Ameriku a tam se s ní seznámil, takže se pak vzali. No a i v tom manželství měl Potom ještě další děti, měl jich několik. Se podíváme tady, nahlídneme tu interiéru. Tady jeho dílny, taková prostorná, velmi velká, pohodlná dílna. Vidíme tady řadu uměleckých obrazů, klavír, tady vidíme, že by tady mohla poslechnout hudba zahrát. Jo? Takže vidíme tady různé jeho věci. No a tady se podíváme zase na Věříšek, na samotného, sedícího tady před svým domem jak si tady povšimneme i materiál, ze kterého je dům postavený, je to dřevo. Je to opravdu moc hezká stavba, ona teda bohužel potom byla úplně zničená po jeho umrtí už, protože ten, ten dům byl prodán a ten nový majitel, který vlastnil i nějakou půdu kolem, tak ho koupil a potom byl zbožen ten dům, teda bohužel se nám nedochoval. No a tady vidíme jeho teda jako součást tady té jeho rodiny, takže s manželkou, která se jmenovala Lidia Vasilivna, původně teda Andrievská. No a vidíme tady i se synem, jeho se synem, který se jmenoval Vasilij taky. Vasilij na počest tatinka. A ten syn se narodil v roce 1892. Jo, byl jeden z dětí, nebyl jediný. No a podívejte se, v roce 1981 zemřel v Praze. To byl ruský emigrant. Taky měl velmi zajímavý osud. My se tomu osudu teď věnovat nebudeme, ale dá se o něm dohledat nějaké informace. A proč emigrant, proč se ocit tady? Protože v podstatě všichni víme, že se přihodila ruská revoluce v roce 17, nastala změna režimu, k moci přišli bolševíci a zdaleka ne každý člověk, s tím souhlasil a chtěl v Rusku žít. Takže spousta lidí Rusko opustilo a emigrovalo. Takže lidi se pak ocitali v různých státech po celém světě. No a Československá republika, která krátce předtím vlastně vznikla, když oni emigrovali, emigrovala se bezprostředně hned po ruské revoluce, ale hlavně teda v tom roce potom v těch 20. letech na začátku, ale, ale i trošku jako i, i trošku předtím, takže emigrovali a potom samozřejmě tady ta Československá republika se rozhodla uspořádat ruskou pomocnou akci, to je název tady té akce a v rámci té akce spousta emigrantů přijelo sem bylo tady přijato a byla to první pomocná akce, která celému světu ukázala, jak se má pomáhat a v podstatě takovým jak si vzorem sloužit do dnes. Takže dobře, ale tohle to nemá, není téma našeho, našeho povídání. Takže tady vidíme Vídeš No a celá tady ta rodinka, šťastná, spokojená, tady stojí v popředí před a stojánem, na kterém je umístěný obraz, na kterém pozorujeme, jak si takovou podobíznu, no, podívejte se, a skoro každý asi pozná, že tohle je člověk velmi v evropském prostoru známý, velmi takový uctívaný a je to Napoleon. Napoleon první Bonaparte. Takže tyhle ty série pak v tom krásném svém novém ateliéru, v tom domečku v poklidu se věnuje Vyliščák. Jen předtím ještě cestoval, navštívil ruský na sever, Píningu, jako spousta takových různě krásných míst. Takže a teď se usazuje a tvoří tady tu série. To je taky poměrně velká série. Vidíme tady část té série už tady před umělcem. On tady tvoří, vedle stojí jeho manželka, takže Podívejte se, zleva odsát to krásné světlo, úplně větší okna, takže to tak nádherně proudí, dobře na to vidí. Jo, potřebuje umělec v ateliéru vždycky to severní světlo, takže tady tomu tak skutečně bylo. Severní světlo, protože potřebuje co nejvíc hm, pohodlnou, pohodlné prostředí a k tomu musí mít právě severní světlo. Tak, a teď tady nahlížeme... Do jaksi muzejní expozici a vidíme vedle sebe tyhle ty větší díla, které jsme tady před chvilkou viděli na tady těch stojaně, tak jsou tady. No a je to série, která je známá jako Napoleon v Rusku. Čítá tedy 20 obrazů, ale podívejte se na velikost těch uměleckých děl. I Věříšek měl rád tady ty větší formáty, jako celá řada jiných umělců. No a vidíme tady vlastně tyhle obrazy takhle vedle sebe. Každý je teda má v jiném rámu oblečený, takže to není jako že série, že všichni měli stejný rám, to ne. Takže rám se vybíral vždycky podle konkrétního obrazu. Takže takhle ta série patří do toho období jako konce 19. století, to je 1889 až 1890. No a e, prohlídneme si tady ty možná některá díla, například na polem Oborodina. Jo? Oborodino je jedno z největších, jedna z největších bitev Tady ty války s Napoleonem, která se odehrála v roce 1812. Já už jsem se rozhodla, že nebudu vám podrobně vypravovat o té válce, protože jsme už dneska se věnovali nějakým válečným tématům, ale jenom tak něco trošku k tomu řeknu, no, abych vás zase úplně neunavila. Takže Borodino, to bylo místo, kde se odehrála, vidíme tady sedícího Napoleona, tady tu jeho armádu, která stojí za ním, a tam jde v popředě, jak si nějaký děj a tady nějaký tyhle ty střelný prach, který lítá vzduchem, tak taková, taková lečná atmosféra a ten Napoleon z dálky pozoruje, co se tam děje, jak se odehrávají věci a jak se kdo, komu vede. Takže to byla bitva jednodenní, trvala 12 hodin, poměrně dlouho, byla taková vyčerpavající, byla jako ze všech vůbec bitev se považuje za nejvíc krvavou. I když ty údaje o počtu zemřelých lidi nebo lidi, které vojáků, což tam zahynuli, tak tohle to jsou údaje rozporuplné a jsou třeba některé zdroje, které třeba poukazuje na třeba z ruské strany, že zahynula, nevím, řekneme 10 až 15 tisíc lidí. A jsou pak údaje, které poukazuje na počty lidí typu 58 tisíc lidí. Ale v každém případě ty počty byly obrovské. Byly i velké ztráty na straně francouzské, takže i tam, tam. Ruská armáda v důsledku tady té bitvy musela odstoupit a v podstatě Napoleonu umožnit vstup do Moskvy. Proč to udělal ten krat Kutuzov, který válčil za ruskou stranu? Protože se rozhodl, že je lepší ustoupit, než ztratit další velký počet mužů, jelikož francouzská armáda měla velké posily. A ty posily se zrovna směrovaly tady k tomuhle tomu místu. Zkrátka, tato ta bitva neskončila ani vítězstvím ruské strany, ani jako nějak si prohrou, tak se to po, podává v historii, ačkoliv ruská armáda ustoupila a Napoleon teda vkročil do Moskvy vjel do Moskvy. A my se tedy podíváme na to, co tam dělal. Takže vidíme obraz, který se jmenuje v Úspenské katedrále. Takže není to žádná stáj ačkoliv tady jsou popředí zobrazené koně, jsou tu. Pak jsou tady vojáky francouzské armády, které rabuje v chrámě, které sundávají ikony, sundávají zlato, různé ozdoby, stříbrné zlaté, tady všechno to sundávají a odvážejí z Moskvy. A v tomhle chrámě, konkrétně v tomhle místě chrámu, protože uspenská katedrála je hlavní chrám moskevského Kremlu, kde se tradičně odehrala korunovace například ruského um, imperátora, ruského cara, nebo carské rodiny. A takže tady, tady ta, v této katedrále, tady v tom popředě, v této části, je normálně jak si stají a tady normálně jsou koně proto Takže dál obrázek se mě v pokořené Moskvě, takže tady vidíme zase představitelé armády francouzské, jak tady popravuje Lidé, které nevypadají úplně, nejsou oblečeni v tom, v tom, vojenském, jsou to partizáni, takže tam jsou části ty války, byla jako partizánská válka. A to bylo poměrně, poměrně takové, takové jev. Ale my se nebudeme úplně prohlubovat do toho, tématu partizanské války, protože v podstatě partizanská válka tenkrát byla pojatá úplně jinak, než dnes to pojímáme a partizanská válka nebyla součástí jaksi kodexu válečného. To bylo něco, co vlastně se odsuzovalo spíš. Později ji začali naopak propagovat už i v době třeba Vyřiščagina jako něco, co bylo jaksi takovým přínosem určitým hrdinstvím. Ona se odsuzovala v té době jakoby v době té války. Začátek 19. století je období romantismu, období, kde kodex válečně se nějakým způsobem dodržoval a, a tak dále. I od vojáku jako se vyžadoval určité typy chování a, a, ne takhle jako někoho zabíjet, před pádem odnikat z, z nějakých míst, o kterých třeba se neví a tak dále. Nicméně on to tady zobrazuje už z pohledu historiografie, historiku konce 19. století. Takže u historických obrazů je to velice vždycky zajímavý. Jednak ten samotný díl, který se si odehrál, pak úroveň proskoumanosti tématu jakoby vědecký a jak umělec je s tím obeznamený a potom ta ideologie doby, ve které to umělec podává. Takže tady, tady to vidíme. My se pak podíváme na další obraz, to se jmenuje Marshal 2 v Čudově Klašteře. To je další e, pěkná církevní památka, ve které tady vidíme v dálce toho maršala francouzského, který tam sedí a přemýšlí o nějakých svých dalších věcech. E, e, e o dalších způsobech toho válečného tažení. Já bych ještě dodala, že Napoleon tehdy do té Moskvy vstoupil, Moskvy se zmocnil, jenže potom ty lidi jako těsně předtím začali tu Moskvu opouštět. Vojsko odstoupilo, že jo, předtím už. A ty lidi začali odjíždět a začali odvážet ty svoje věci, všechno, co se jim jen tak odvíst mohlo. Mimochodem tyhle ty válce a těm požárům v Moskvě jsme se taky věnovali. Někdy, když jsme mluvili uh, v první polovině 19. století o umění, takže to by se také dalo případně dohledat, například příkladu jiných obrazů jsem tam k tomu poskytovala taky informace, to by se dalo dohledat na stránkách Galerie výtvarného umění v Náchodě, no, a Napoleon teda nějaký častý Moskvy strávil, a potom v podstatě jako k něčemu se tam nedostal dál a francouzská armáda začala i pomoci tady těch partizánů být vytlačovaná z Moskvy a pomálo jako um, ustupovat a vrátit se zpět do Francie. Takže nakonec to nebyla ani vyhra, ale prohra, ale jako samozřejmě tyhle ty války vždycky nasledovala rabování, to byla i součástí válečného kodexu, to bylo povoleno, takže odvážilo, co se dalo, to jsme tam s vámi viděli na jednom z obrázků a já ještě bych dodala k tomu

Takže, ačkoliv on se snažil vždycky té svý doby nějakým způsobem vynikat vy, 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 a mít vlastní pohled. Takže, co, čím ta série byla taková jako nezvyklá, taková úplně zvláštní jako pro publikum? No byla zvláštní v tom, že Napoleon byl v podstatě i, ačkoliv ta válka nebyla pro Francii vítězná, a Napoleon pak ve finále byl vytlačen zpátky do Francie, takže on byl nicméně takovým jakoby, takovou velkou historickou postavou, ke které se vzhlíželo. A to bylo i v ruské kultuře. Tak když i otevřeme je Žena Onegina například, to už tam najdeme. Jo? Sošky Napoleona stály všude. A to už je po té válce. Jako bez ohledu na to, jak skončila. On pořád zůstával takovým jaksi vzorem v té kultuře. A najednou ho tady Vyřiščák jako vzor nepodal. Takže v tom zase byl jeho jako jiný, jeho vlastní postoj a v tom on vyčníval. Tady vidíme obraz, který jsem vám před chvilku ukazovala. To je tady ten koně v Uspenské katedrále jako Uspenská katedrala, která je v podstatě přetvářená na takovou tu stáj. Potom vidíme požár Moskvy, protože lidi, které Moskvu opouštěli, tak oni to tam všechno pálili, všechno to tam prostě ničili, i vlastní bydlení, eh, jen aby to tady nemohlo nějakým způsobem připadnout do rukou tady nepřítele. No a tady vlevo vidíme zase další obrázek, který nám znazorňuje jak si církevní stavbu, to ještě budu muset někdy rozluštit, co to konkrétně je. A postavu Napoleona v je to menší dílko. A tento obraz se nachází právě v galerii výtvarného umění v Ostravě. Takže je to součást taky této série, která byla vystavená mimochodem i v Praze a i měla jako tady svoje publikum a těšila se tady obliby. Takže, tak a my se pomalinku dostáváme k finálu života Vyřišťagina a ten jeho finál byl velice tragický, tento život. Takže my vidíme tady obrázek černobílý, je to fotka a je to obrázek z Ruska z rusko-japonské Rusko války, takzvané. To byl válečný konflikt, takový těžký pro Rusko, protože nebyl vítězný, byl na jako byl eh, taková velká prohra a i svým způsobem určitá hanba. Je to válečný konflikt, který probíhal od února roku 1904 až do záře roku 1905 a to na Dálném východě. Mezi Ruskem a Japonském, tamhle konkrétně v tomto místě, a jehož cílem byla nadvláda nad Manžuskem a Korejským poloostrovem. Takže tyhle ty území v podstatě byly ve hře. O to se teda ty dva, dva imperiální staty, Rusko a Japonsko, tenkrát dělili a nemohli se podělit. Takže co se tam odehralo? Tam teda připluhlo ruské ludstvo ve větším počtu, ale nebylo dostatečně dobře vybaveno oproti tomu japonskému. Takže ten, to japonské vojsko, co takhle z historických pramenů vím, ono disponovalo lepším jaksi střelním prachem, který měl jaksi delší dostřel, no zkrátka prostě tím lepším vybavením. No, a když to rusko, ruské lodstvo tam připlulo, když přišly ty lodě, takže oni vlastně se postavili před tím nepřítelem, který měl delší dostřel a v podstatě neměli šanci ani válčit. Takže de facto spousta těch lodí byla prostě normálně potopená a tím pádem, jako tady ta válka byla prohraná ze strany Ruska, takže to byla jedna z takových klasických imperiálních válek, proti kterým samozřejmě celý svůj život bojoval Vyryščagin. No a Verišťagin Vasilij Vyryščagin, jelikož ta válka byla vyhlašená, tak hned se do té války, jako i do těch předchozích, přihlásil a hned tam podjel a na jedné z tý lodě, a konkrétně na tyhle ty, tý, to byla to obrněná loď, Petropavlovsk se, jmenoval, se jmenovala, Petropavlovsk to je nazev města, takže ty lodi často nesly název měst. E, takže na ty lodi se nacházel umělec, samozřejmě s tou posádkou, s, s spoustou e, vojáků. No a 31. března v roce 1904 tady ta loď byla potopená a malíř tady e, během tady té bitvy zahynul. Takže takhle e, tragicky ve válečné bitvě, opravdu ve válce. Skončil život Vryšďagena, umělce, který se celý život válce věnoval. Ještě bych vám na závěr k jeho osobnosti dodala: že To byl umělec, který miloval slunce. On sám o sobě říkal, on sám o tom psal. Slunce a sluneční světlo. To on miloval a to ostatně jsme s vámi viděli i v celé řádě jeho obrazu, kde to světlo zobrazuje. Dnes jsme začali přednášku obrazem, který jsme natoč machal, a to je za krásného bílého slunečního světla nádherná stavba z první poloviny 17. století. Takže tohle to je sluneční světlo, to je jeho láska celoživotní, kterou ale pořád vytlačovala kam si do nějakého pozádi, nebylo to samostatným tématem, ta válka, která byla pro něj jaksi vždycky přednostná, protože ta společnost žila v těch problémech a proti tomu on bojoval. No a to sluneční světlo, to zobrazení slunečního světla ho tak jako táhlo k sobě. A on se, on měl takový pocit, že se nemůže uvolnit jenom proto, aby se mu otevřel a musí ještě dělat něco jiného. Musí to předtím dodělat, než se uvolní. A bohužel už se tak úplně neuvolnil, to se mu nepovedlo, jelikož tady zahynul. Takže my s vámi se tady na tom obrázku s a s historickou malbou na chvilku rozloučíme. Budeme se v dalších přednáškách věnovat trošku jiným tématům, aby jsme si od toho malinko taky odpočinuli. oni vždycky historické obrazy nesou hodně historických informací a určité uhly pochopení, které tady vám vykladám vždycky jenom jako z části, jenom vyběrově, protože na všechno tady nemůžeme dosáhnout. Nicméně jsme teď zažili, prožili, prošli osud člověka, který žil ve své době a který měl vždycky takový postoj ke své době určitý, který jsme zaznamenali v jeho obraze. Já vám moc krát děkuju za pozornost a těším se na příště přednášku za dva týdny. Mějte se moc hezky, naschledanou. Dobrý večer.